Možná se budete divit, ale s Velikonoci souvisí Brexit velmi. A tu jasnou linku nám udělal Boris Johnson, bývalý ministr zahraničních věcí a zároveň konzervativec z toho jasného křídla konzervativců, který je pro Brexit. Když se protahovala jednání kolem Brexitu, vypadalo to, že neodejde Británie z Evropské unie. Zhruba týden před tím původním prvním a jasným termínem, který měl být 29.3., tak Boris Johnson požádal premiérku, která jela zase znova do Bruselu žádat o prodloužení, tedy ona věděla už, že bude chtít toto místo prostě jednoduchého odejití, tak jak to bylo v plánu a jak lidé chtěli, tak Boris Johnson už nevěděl, co dělat, protože konec konců prostě tomu konzervativnímu křídlu, tomu euroskeptickému, ostatní konzervativci, kteří chtějí prostě zůstat v Unii, tak už házeli tak moc klacky pod nohy, že on i například Dominic Raab a další, kteří se snažili, tak museli potom vlastně opustit tu vládu, protože zjistili, že s tím prostě nehnou, což je mimochodem velmi špatná zpráva. Ale teď se dostáváme k tomu, co vlastně řekl a proč řekl. Prostě a jednoduše vyzval Theresu May, say to Fraun in Brussels, let my people go. Což je vlastně přesná citace story, nebo chcete-li starého zákona Bible, kterou říká Mojžíš, který přijde k faraonovi, který utlačoval židovský národ. No ale faraon tenkrát řekl, ne, nenechá. Nicméně, tak pojďme se podívat na to trošičku z mystického hlediska. Bruselský faraon nepropustil ani 29.3. a ani na další možný termín 12.4. Až teď čekáme tedy do Halloweena, to všichni víme. No ale co a kde je tedy problém? Když se totiž podíváme zpátky do mystiky, a to můžeme udělat velmi dobře, protože v pátek zasedali židé na celém světě k sederové večeři. Si připomínáme Hagadou, což je vlastně zjednodušené, zkrácené vyprávění o tom, jak Mojžíš vyvedl svůj lid z Egypta. Připomeňme si, co se stalo, když faraon řekl, ne, já vás nepustím. Tak jo, přišlo 10 egyptských ran. První byla krev. Všechna voda se proměnila do krve. Pak přišly žáby, vši, mouchy, mor, vředy, krupobytí, kobylky, neproniknutelná tma a nakonec pobytí všech prvorozených, samozřejmě Egypťanů. To nezní moc dobře, nevím, co koho čeká. Je pravda, že se tady na ostrově lehce ozývají takové hlasy, že vlastně krátce po té, co mělo být tedy alespoň to druhý výstup, čili 12.4., tak víceméně 3 dny později, když se toto nestalo, tak vyhořela katedrála Notre Dame v Paříži, tedy pícha vlastně Paříže, Francie, a to údajně tedy proto, že právě Paříž, respektive francouzský prezident Macron je ten, kdo dělá největší problémy Britům při odchodu v Evropské unii. Už jste slyšeli, jak jsem říkala, že nařídil blokádu a zpozdil vlastně všechny dodávky, zapříčinil 15-kilometrovou frontu v Calais. Naposledy řekl tedy Britům, že mohou zůstat ten půl rok, ale že budou mít to, že chce, aby měl tedy omezený možnost jinak, že tam hodí veto, no škoda, že to neudělal, a tak dále, a tak dále. No a samozřejmě my víme, že prezident Macron chce také po Brexitu, chce ty dohody, aby jeho lidé mohli lovit v britských vodách. Faraon po všech těch egyptských ranách nakonec propustil židy, ale nakonec je pronásledoval až k Rudému moři. A tam se před nimi rozestoupilo to Rudé moře, ale když potom do něj vstoupili a chtěli je pronásledovat i Egypťané, tak se za nimi zavřelo. Takže to známe. Nevím, jestli se tady zavře za někým kanál La Manche, když se pokusí pan prezident Macron lovit v britských vodách či něco podobného, nevím. Pohybujeme se hypoteticky a samozřejmě na bázi mystiky. Ať už jsou egyptské rány jakékoliv, ať už si můžeme pod ním představovat úplně cokoliv, tak jedno je jisté. Znám někoho, kdo vydá za 10 evropských ran a dá to Evropské unii sežrat, jak se tak říká lidově. A myslím, že ten člověk se jmenuje Nigel Farage a jeho Brexit party. Řekla bych, že to je nová verze 10 egyptských ran. Ten vydá za žáby, kobylky, mouchy, dřet, mor. Pojede.
Také se ho mimochodem velice bojí, protože Theresa May dokonce odvolala své prázdniny, které měla mít velikonoční, a doslova řekla, odvolávám je proto, že potřebuju zastavit Nigela Farage. Jestli se jí to vede nebo ne, zatím mi to tak nepřijde, ale o něco se evidentně snaží. Je vidět tady, že z něj má velký strach. Byl kdysi jednou jeden král, který už nechtěl být ženatý s manželkou, se kterou byl ženatý a chtěl si vzít svoji milenku, no a katolická církev mu to prostě nechtěla povolit, nedostal povolení od Vatikánu, tak co udělal? Prostě řekl ahoj, vyplázl na Vatikán jazyk. Rozhodl se udělat prostě ve své zemi úplně novou církev a udělal si její hlavou a hned první, co udělal, bylo, že tato hlava udělila sama sobě povolení, aby se rozvedl. Ano, ano, mluvíme o Henrym neboli králi Jindřichovi. Myslím, že znáte tu story, on se teda potom ještě oženil několikrát. Ale a pak dokonce zjistil, že se ani nemusí rozvádět, že může ty manželky nechat setnout a některý dobrovolně umřou a jedna ho dokonce i přežije a tak dál. Chci tím jenom říct, tahle země vždycky dosáhne toho, čeho dosáhnout chce, takže možná není nutné jí házet klacky pod nohy. Každopádně si myslím, že jedna z největších deviz této země je britský suchý humor a úžasné sitcomy a komedie pravé britské. A já si myslím, že s Brexitem můžeme vlastně sledovat jednu z nich, a to v reálném čase. Je to ta nejlepší britská komedie, sitcom a zároveň reality show. Doufejme jenom, že dopadne dobře, držme si palce. Přeju vám krásné Velikonoce a pro ty z vás, kdo ještě slaví Pesach, který samozřejmě ještě potrvá skoro týden, vám prostě přeju hezké jarní dny, vajíčka na dílku a tak. Mějte se pěkně. Pěkný den přeje Janina z Londýna.